Valentína Zerzánová po úvodním utkání českých juniorek na Eurofloorball Tour proti Švédsku. Prohra sice 3-5, ale Váju, jak dneska viděla to utkání? Tak tohle utkání bylo hodně těžké, když už bylo první zápas na FT proti Švédsku, což je hodně kvalitní soupeř. Připravovali jsme se na ně jako celý den a myslím si, že jsme to zvládli. Bylo to hodně náročné, protože to byla první vlastně reprezentační můj start, takže myslím, že jsme se to jako hodně dobře ujeli. Švédky na vás vlétly od samotného začátku, nedali vám ani kousek hřiště zadarmo. Tak jak jsi viděla úvod toho dnešního duelu? Ano, tenhle zápas byl opravdu těžký, Švédky nás vůbec nešetřili, byli furt u nás, neměli jsme moc potřebu jako hrát si s míčkem, museli jsme dělat hodně od hokejky, takže to bylo určitě pro nás hodně náročné, když to byl hned první zápas. Ale myslím si, že jsme to nějak přežili a že tohle nás bude dál posouvat do dalších zápasů a vezmeme si z toho ty dobré a i ty chyby a na další zápas na zítra se připravíme na 100%. Jaké to pro tebe bylo první utkání na EFT, jak jsi říkala, v národním dresu, ještě proti domácím Švédkám v obrovské hale? Bylo to určitě hodně náročný, i pro mě byla jsem docela hodně nervózní, jak už říkali jste, byl to první zápas proti Švédsku, měla jsem z toho velký respekt, ale myslím si, že jsem se i v týmu, máme hodně dobrý kolektiv, takže myslím, že s holkama každá do toho dala 100% a ukázali jsme vlastně, co v nás je a můžeme takhle nadále pokračovat. Zmínila se, že v týmu panuje dobrá atmosféra, tak jak si zatím užíváte celou tady akci ve Švédsku? Já jsem moc vděčná, že jsem tady mohla být a moc holkama si to užíváme, tady super, máme super kolektiv, furt je sranda. A i na hřišti myslím, že nám to hodně jde, takže já jsem úplně naprosto spokojená. Zítra a pozítří vás ještě čekají zápasy proti Finsku a Švýcarsku, tak jaké očekáváš duely? Tak myslím si, že už to bude pro nás trošku ne snadnější, ale možná lehčí, jak už jsme, tady to byl první zápas, pro mě ten nejtěžší. Takže si myslím, že teď vezmeme z toho to dobrý a určitě vyhrajeme, budeme se snažit, dáme do toho všechno a užijeme si to. Poslední otázka na závěr, jak tobě osobně se dneska hrálo, kdybys měla zhodnotit svůj výkon? No tak myslím, že to nebylo úplně nejhorší, ale možná něco ještě bych mohla poladit, ale na první, podle mě, start, tak asi dobrý. Děkuju moc za rozhovor a v dalších zápasech hodně štěstí. Děkuju.